Ahojky, my tě se s Erixem vítáme u dalšího nového videa. Ahojte. A je to tady. Je to tady, velice jste se těšili a psali jste nám už minulý rok, kdy jsme pro vás připravovali tady tenhle nový projekt a dneska se konečně dozvíte, o čem to je. Vlastně už v roce 2020 jsme začali, dávali jsme storyčka na Instagram a vás strašně moc zajímalo a pořád jste nám psali, co to vlastně bude. Takže teď nadešel ten okamžik, kdy se to dozvíte. A je to tady a je to Je mi znovu 16. Paráda, konečně jste se to dozvěděli. Ano, a hlavně musíme říct, proč třeba tady tenhle projekt. Máme, jak už jsme říkali v předchozím videu, takhle dlouhý seznam takhle projektů, co bychom vlastně chtěli realizovat. A řekli jsme si, že je nejvyšší čas prostě začít. A čím jsme mohli začít, není nic jednoduššího než tím nejlevnějším. Takže proto jsme se rozhodli pro tady tenhle. Pokud by vás zajímalo, co na tom našem seznamu projektů je třeba ten nejvyšší, ta špička ledovce, tak to je Hayabusa Turbo. Ale realizace, finanční prostředky, to je hodně drahý projekt, takže to bude někdy v budoucnu, to bude projekt, který bychom chtěli udělat. Teď zpátky do reality, je mi znovu 16 a partnerem tohoto projektu je Motozem. A právě na stránkách Motozem si můžete zakoupit náš merch, jak vidíte, Supermoto, červený, Catch me if you can a podobně. Také moto oblečení, různé příslušenství a spoustu z vás určitě neví, že i náhradní díly na motorku. Líbí se nám, že stránky jsou přehledné. Klikneš na sekci díly, zadáš, jakou máš motorku, nebo na jakou motorku díly hledáš. Zobrazí se ti základní informace o daném motocyklu, jako kolik se tam vleze oleje, chladící kapaliny, jaké filtry a podobně. Například potřebuješ přední brzdové kotouče, klikneš na sekci brzdy, dáš brzdové kotouče, kde máš krásně rozděleno, jestli přední nebo zadní. Nebo pokud chceš vylepšit podvozek svojí motorky, není problém si koupit tuningové díly. A o čem vlastně tady tenhle projekt bude? Bude to o tom, že kdyby nám znovu bylo 16 a chtěli bychom se vybrat nějakou 125, tak jaká by to byla, ale s tím, že vlastně na koupi budeme mít jenom 20 tisíc. A pro zrovna 20 tisíc, Rixi? Tady jsme se nechali inspirovat mojím příběhem. Když mi bylo 15, tak strašně jsem si přál udělat si řidičák, koupit si motorku a jezdit. Jediný háček byl v tom, že jsem na to neměl peníze. Takže v těch 15 jsem začal chodit na brigády, abych si vydělal peníze na motorku, řidičák a nějakou výbavu. Finanční prostředky, jaké jsem měl na tu motorku, bylo 20 tisíc. Jako prostě na koupi motorky jsem měl 20 tisíc korun. V té době jsem si koupil Yamaha DT. Je o tom vlastně video. Nejlepší 125 podle Zerixe. A potom jsme vlastně udělali video nejlepší motorka do začátku. Na to se určitě podívejte, doporučujeme. Tady vám dáme odkaz. Ale od té doby uplynul nějaký čas, je to 12 roků, bože to letí, 12 roků je to od té doby, co jsem si koupil DTčko. A jakou motorku bych si koupil teď s těma zkušenostima, co teď máme, tak jakou motorku bychom si teď koupili, jakou bychom vybrali. A to nám můžete vy napsat do komentáře, co si myslíte, jakou motorku jsme nakonec vybrali. Přesně tak, vybrali jsme Enduro, Supermoto, Silnici, Cestáka, Chopra, dvoutakta, čtyřtakta, co jsme si koupili a znovu upozorňujeme. Náš finanční rozpočet je 20 000 korun. Takže z toho vyplývá, že rozpočet je jasný, že třeba nějaká KTM XC 125 to určitě nebude. Protože 20 000 je 20 000. Takže teď je pro vás ten prostor, abyste nám tady napsali, jakou motorku jsme vybrali. Ovšem znáte to, tajný projekt v uvozovkách a potkáte tolik lidí, že? Takže ti, co nás potkali nebo tak, tak prosím, nechte si to pro sebe. Určitě nám napište třeba jako motorku, ale ne, že jste nás s ní potkali, jak ji testujeme a podobně, nebo jak jsme u vás byli a kupovali nebo nekupovali. Jo, přesně. Protože jsme toho objezdili opravdu hodně po celé České republice, takže lidi jsme potkali dost, takže jsme zvědaví na vaše komentáře a na vaše tipy, protože už příští týden se dozvíte, jakou motorku a proč jsme vybrali tady tuhle.
Čeká vás minimálně 10dílná série videí, je mi znovu 16, takže se určitě máte na co těšit. Užili jsme si spoustu zábavy, už máme něco přetočeného a musím říct, že to byla velká sranda, moc jsme se pobavili a máte se prostě na co těšit. Takže určitě nám nechte tady like pod videem, budeme rádi a vlastně tím nám dáte najevo, že se vám tahle série líbí, že se na ní opravdu těšíte. A tím se pro dnešek s vámi loučíme a budeme se těšit příští týden u dalšího videa. Ahoj! Čaute!